Ale... Tak co když to protáhneme sem? Aspoň ten kousek. Aby když bude někdo tady, aby si to jako poslal sem, třeba odpál to tady odsaď? Je to hodně dobrý nápad? No jo, ale oni to dávají docela v pohodě. Až na ten strom teda. A to je takový debilní, no. Tady se asi jako bojej. Možná, že tenhle ten odmáznem, ten je takovej. A zkusíme to, co to bude dělat, no. Ale spadlo mi to. Trošičku mi to spadlo. Ano. Ano. A nevím proč. Proč to střílej takhle po těch, ty vole, to úplně. What the fuck. Někdo jako se snaží, že to střelí přímo sem takhle, tady to zatočí vedle toho stromu prostě a vidíte to sem. Abych měl všechno v plusu, tak by to bylo úplně skvělý. Ale nebudu. Freaky uphill shot. I'm getting glitter thirsty. Yes, 500, paráda. Paní říká, že má žízeň, jenomže já tady nic nemám. Já jakože... já jakože... The building will become available as built additional halls. Ok, dobře. Zkusíme rozjet teda další? Zkusíme rozjet další. Tady to bude zajímavější podle mě. Tady uděláme další. Začneme třeba tady od. Já nevím kolik se... Já mám k tomu i manuál. Přes stromy? To bude strašně drahý. Your fun rating has decreased. Shit. Ne, protože jsem na toto. Protože jsem na to zase šahal. Blbeček. Já jsem to nechal tak, jak to bylo. Možná. Mně ten začátek přijde strašně těžký? I don't know. Tak já to udělám takhle, vole. Ještě do prčic. Já se snažil. Já to potřeboval tady nějak vytočit, ale nevím, jak je přinutit, aby tam tudy nestříleli. Když se tam narvat. A... Takhle. A oni střílejí furt přes ty stromy. Nebo ne? Já nejsem. Aha. Minus 30, dostane 18. To snad nebudete střílet tady odsaď, ne? Drahá sranda tohle. To je velmi drahá sranda. Dobrý. Už jsem přes ty stromečky moc nechce. Počkej, kam oni to střílej. Už rovnou sem. Vážně? Odsaď to střílet nebudou. Máme jistotu, že když pálí tady odsaď a budou padat sem, takže to je úplně to pohodě. Zkusíme jednu trávu. Jeden blok. A to bude těžký. Třeba někdo se bude snažit prostřelit ten strom. Dáme tam jako takovou naději. Nazdar Petře, či? Jdeme tam takovou naději.
jak vypadá tady. Cože, on by to někdo dal tady odsaď? Tak jako může. No. Pak budou střílet tamhle od tamtud, to je divný. Když to budou pálit tady odsaď, tak bych tam zkusil narvat nějaký bunker. Nebo sand trampu, trapu, a možná jo. Možná dáme, kdybyž to letělo tady tudy, bylo tady tudy, tak by to letělo tady tudy. To znamená někde tady. A tady. A teď je otázka. Teď je otázka. Oni by se jim ani nelíbily ty kamínky, že jo? Takže kdyby přestřelili, jak se bude ten strom? Vůbec nevím. Jak bude přírodu? Ups, já vůbec nevím. Aha, ok. A ten další? Nebo dáme tam. Jdeme to takhle. To jsem zdravý. Ještě uděláme cestičku. Jo, a tam už musí být nějaká ta nějaká lavička, myslím. Radši. Uděláme cestičku. Je cestička. Kde? Počkej, tady. Můžu jít tady tudy, ne. Můžu jít tady tudy. Tak. Nice. A potom. Já nechci, aby mi tam jako železli, jo. Ono to jde pod těma stromama? What the fuck? To ani nevím. OK. To jsem nevěděl. To je pro mě novinka. Aha. OK. A potom. Jdem to otevřít. Tak jo, můžete jít na další level. A teď bude brečít. Mě to kleslo, tyjo. To bude určitě kvůli tady tomu. To bude určitě kvůli tady tomu. Jenomže já jsem to chtěl dělat fakt dobrý, tyjo. Hele, mě se odemkli další budovy. A rané. Hele, já to odmažu a dám to takhle. Jak jsem to měl předtím. Vypadá to, že se jim to líbilo víc. Abych to takhle. Tady by stačilo. Ano. Nestačilo by tady prostě to. I saw UFO last night. Viděl jsem UFO. Tady by se dalo taky něco dát, kdyby to náhodou přestřelili, že jo? Třeba kamínky. To není špatný nápad. Je, to jsem nechtěl. To není špatný nápad. Tak pojď. Oh baby. Dobrý. Pohoda. Paráda, to se jí povedlo. Tomu to spadlo do těch... Ty vole, co dělá?
Střílet to tady vůbec asi není úplně dobrý, jo. To se asi nepovedlo. Tyvole, kam až to střílel? I když to někomu spadne tady a střílel by to třeba tamhle, tak bychom tam mohli něco jako jenom jako nandat. Že by tam ta farka mohla být nějaká, třeba tady. Já vůbec nevím teda, jo, ale... Markneme na to. Aha. Nevím. Hele. To už dáte, ne? Jo! Nice. Nice. Lehce 200 teda. Ta lavička. Je lavička, potřebuji lavičku. Ať je to někdo lavičku. Já jsem teda dával taky to leštění. Ten... Tady to bude naleštěný, ale tady ne, třeba, maybe, I don't know. Zase nějaká romantika tady. Ale nějak nám to tady zarůstá, já budu potřebovat týpka, který se o to bude starat. A taky... A taky budou to. OK. Co tohle? Helps imaginative gophers. No jo, ale to stojí 10 tisíc. To stojí 10 tisíc. To je poněkud velmi drahé. Ups. Já jsem si odmást cestičku, nechtěl. To takhle nenápadně obejdu, to křoví. No jo, jsi blbej, vole, neměl se... To je vůl. Ale dobrý. Hezky. No tak to je v pohodě. Ale dobrý to bylo, prosím tě. Dobrý to bylo. Mně totiž přijde ty, že ty... ten ball washer jako... Hodně, jako se jim líbí. A ještě... Dáme tady ty lavičky. Tady dáme lavičky. Tak. Jdeme tam ty lavičky, aby si tam odpočinuli. Tyba, teď mi to zase klesá, ach jo. No tak. Hezky. Pěkně. Za 800. Nice. Hezky, je taková romantika tady. Trochu si přelít, kámo. Ale jenom malinko, to je v pohodě. Oh, well, has been running around the first challenge type hall. Challenging halls require both creative, bla bla bla. Já chci 200 hodnocení, prosím. Mně se líbí ta variace tady. No tak to je skvělý. Dobré. Hezky, to bylo hodně dobrý tohle. No, to se tím moc nepovedlo. Boris. Já zdar Borisí. No, Morisí. To jsme my. Getting off. Oh no, I'm in the water. No, I'm in the drink.
No, I aim to drink. Attitude first the hunger. Můžu jí move eject golfer. Jo, tady jsou ty skilly. Tady jsou ty skilly po týhle místě. Yep. Jemu se líbí, že to je fakt jiný než to poslední. Ještě aby ne, to jo. Ještě aby ne. Damn. Můžeme udělat třetí jámu. Ano. Všechno v zelených. Get in golf. That's cool. Top 10 designers. My jsme na 9. místě, jo. Upsi dupsi. Dobrý, se posuneme, já tomu věřím. Game saved. Hezky, za 900, give me that baby, a 1000! To se mi velmi líbí. Tak budeme postupovat dál? Nebudeme, necháme se unášet krajinou. Tady dáme začátek. Uděláme nějakou delší? Uděláme třeba... kam si? Sem? Mezi ty šutry? Tam je ksicht! Tam je ksicht na tom šutru. To je krásné. A já bych to dal někam sem. Yeah, 370 yardů. Well, takže, můj koncept. Raz, dva, tři, čtyři. Maybe. Jajdže. Ne. Je potřeba probourat tady ty stromy. Je to drahé. Je to velmi drahé. To je strašně dlouhý tady to. Já mi to tady jako nechci dělat moc těžký, ale... Tak to má to. OK. Možná, že tady se jim jako bude líbit toto jako vystřelit úplně někam to prčit. Dobře. I když tady je jako víc těch variací, což by mohlo, že by se těm lidem mohlo vypadat, že se jim to jako líbí. Teda semíkům, pardon. Ne. Že se jim to jakože líbí. To je blbost, ale když budou střílet, no snad nebudou střílet tady odsaď dál. Musel být tady dolejšek ještě. A vůbec nevím, jak funguje ten klasický green teda, no. Popravdě. Popravdě to netuším. Ale tady jako... Já si myslím, že když tam dáme OK, tak teď jako jdou víc po tomhle, jo. Dobře. Aspoň to nestřílej. What? Dobře. Já jsem si aspoň to nestřílej přes ty stromy, beru zpátky.
zkusíme takhle. Tady to odmázne. Vyjdeme se. Takhle. Zkusíme to takhle. Tady by se dalo střílet už tady odtud. Maybe. Ty vole, tak tohle je úplně k ničemu teda v tom případě. Úplně k ničemu. Tohle je úplně, ale absolutně k ničemu. OK. Well. V tom případě váš úkol je jasný. Překonat tady to. maybe. Možná to zvládnou. Zkusíme to. My si můžeme vlastně taky zahrát, já se s Gerym zahraju ty svoje výtvory tady. Dobře, takže tady odsaď je to v pohodě, tady taky, paráda. A tady taky, s tím, že... Nástraha. Dáme tam díru. Ale protože chci být na mě hodnej, tak jim to tady aspoň takhle jako obeženu. Tam? Ten konec aspoň. To je blbost. Jako preferenčně budou střílet. Jo, oni se budou snažit... Jo, takhle, oni se tomu... Preferenčně se tomu budou snažit vyhnout. To znamená, že... bychom mohli... tenhle ten ubrat. Je to tak? Jo! My se tomu fakt preferenčně snaží vyhnout, to je dobrý. To je cool. A to je taky v pohodě. Až to... No, aspoň tady narazí do té skály, to je taky fajn. Dobrý. A já bych to zkusil. Já bych to zkusil. Odemklo se nám něco? Ne. Tohle za 10 000 to ještě nemáme. Až budeme mít 10 000, tak si to odemkneme. Co tohle? Možná, že bych asi nedával úplně ty červy sem trapy jsou taky jako hodně špatný, teda koukám. Tohle úplně rozzuří. A já jsem tam dal ten pot a ten je extra rozzuří. Možná, že zůstaneme u té sem trapy. Možná, že zůstaneme u té sem trapy. A zbavíme se tady toho. Už to nejde? Skoro budu mít 10 000, no to je úžasný. Pojďme udělat cestičku. Oucha. Já tam dám toho bolvošera zase, aby si mohli to. Aby si to mohli namidlit. Kudy to potáhneme, tu cestičku, tady tu dej. The first creative type hole. Okay. Tady voce. Ale oni můžou líst přes ty stromy, což je skvělý. To jsem fakt nevěděl. Že to můžeme takhle jako prodrat tím lesíčkem. To se mi líbí. Tady to obejít. Je to drahé. Je to little bit drahé. Takhle. OK, zase bez peněz. Dobře, jdem to otevřít. Plunk. Třetí hola otevřena. Tak, jsem zvědavý. Já jsem velmi zvědavý. Jo, počkej, tady nemám. A jak si tak si nemám cestičku. Je, nám to zarůstá. Počkej. Já bych je tady... A jak je tam? OK. Weed killers speed up play. What the fuck?
Potřebuji zahradníka, nebo tady toho? Asi tohohle ne. Technika, groundskeeper. Vyspřeč, jo. Co? What? Aha. Refresher? Aha. OK. Já potřebuji tu houbiče. Haló. Já potřebuji toho houbiče. Kde je? Tady. Aby to tady vyčistil. Mám tady bordel, tady to úplně zarostlo celý. Tady to úplně celý to tady zarostlo. Tak. Oh yeah. Lavičky? Dáme tam taky lavičky? Jak se máš, Vyspe? Jak se ti daří? Dáme tam lavičky? Oh god. Huh. Tak pomé. Hezky. Dobrý. To bylo v pohodě. Já doufám, že sem dojde a očistí to blbeček. Dělej, běž tam. Je to tam zarostlý. Jo, v pohodě. Chilluju. To je v pohodě tohle, jakože, jo. Tak pojď, les. To je hůl. To je hůl. I když tam by mohla být taky díra teda. Vím, že by se jim to nemuselo moc líbit. To je blbec, on to hodil. Proč to střelil do stromu? Proč to udělal? WTF, co dělá? To je blbec. Aha, on se to snaží prostředit tím lese. To je blbec. A tohle se taky moc nepovedlo. No tak kdyby nestřílil tady odsaď, blbeček, mu to tam spadlo. Jo, kroč to tady uklízí. Bobe, pojď. Oh, Jack, pozor, pozor, na první, pojď. A Bob? Bobe? Ježíš Maria, kluci, už to tam kopněte. 300, dobře. Bugy! Dobrý, ale byli v pohodě, ne, ty ty. Lavička, tak by se taky šikla lavička, že jo? Bonšarka. Mám 131, ale chci 200. Založil jsem internetovou kompanii. Každý zajímavě. Tomuhle se to povedlo. Oni furt lezou přes ty stromy, proč? Teď můžete střílet tady, ono možná nutí tamto to. Možná... Možná tamhle ta část je tak jako rozčiluje. Já nevím, proč to střílej tamhle. Nevím přece... Nevím, proč leze přes ty stromy. Blbeček. Možná tady to? Nevím. Je to blbec. Blbeček. No. Takových lidí tady, já se snad půjdu zahrát. Kurt Trudy. A kde je ten... tady zatím žádný bordel není. Jo, tady je bordel, pojď sem. Já je musím vždycky naklepávat? Nebo to hlídají tak nějak jako... Okay. Nám to tam trochu zarůstá.